Stále omílání důležitosti sportu a fyzické aktivity může být už klišé. Současná doba ale ukazuje, že je toto téma i nadále velmi důležité, možná ještě důležitější než kdykoliv dřív. Zlínský kraj tuto oblast podporuje každoročně. Letos částku navýší o 20 milionů korun. Nejvyšší navýšení jde do programu Činnost a rozvoj mládežnického sportu, kde dochází k navýšení o 18,8 milionů. Jsou tam dvě opatření. Budeme podporovat vrcholový sport, to znamená, navýšíme podporu házené v Zubří a ve Zlíně, hokej v Vsetín a Zlín a fotbalu na Slovácku a ve Zlíně. Podporu získají také mládežnické akademie házené, tenisu, atletiky a orientačního běhu. Dohromady tak letos kraj investuje do oblasti sportu více než 50 milionů korun. V této částce jsou zahrnuty také jednorázové projekty. Dotace mohou kluby využít na pořádání nebo účast ve sportovních republikových a mezinárodních projektech.